Čus lidi, zdraví vás tady fotr dnešního videa a my se právě nacházíme v Chánově, vole. A chceme tady najít něco k jídlu, i když si myslím, že v Chánově asi to úplně moc nenajdem, že tady je jenom tady ta jedna malá hnusná smradlavá budka, ve které se prodávají nějaký dobroty nebo nějaký noviny, nevím co. Kameraman říká, sedím, že tam nemají mříže. Kamo, tady se nekrade, rozumíš? Tady to je jediné místo v Mostě, kde se nekrade. Ale na druhou stranu bychom se mohli podívat po Mostě a možná bychom mohli zkusit něco v Mostě, nějakou restauraci. A trošku mě napadla možná i Severka, jo? Protože jsme byli v Severce s Honzikem před dvěma lety, myslím. A teď znova reprízují seriál Most, tak si myslím, že by se mohli udělat retest. Ale uvidíme, třeba vybereme něco jiného. Návštěva v Chánově trvala zhruba 10 minut. 10 minut. A vy, jak jste viděli z toho záběru, tady to vidíte ještě zpomaleně, tak po nás doma je frajer hodil obrovský šutr, jako jo, přímo do auta teda. Což je teda masakr. V Chánově prostě ty lidi nejsou vůbec friendly a je to tam docela ostrý prostě, no. No, to se opraví, no, se nejde dělat. Tak doufám, že se tomu Indiánovi ulevilo. No a my se jdeme najít do Severky. Pojď! Viděl jsem jídelní lístek, jídel mají docela dost, tak určitě něco dáme. Viděl jsem tam člověče i smažák. No tak uvidíme. Možná dáme nějakou hotovku, možná dáme smažáček nebo dokonce i řízek. Dáme něco dobrýho, máš hlad, samozřejmě vůbec neodpovídej, samozřejmě, že máš, musíš, prostě je vedro, jdeme dovnitř. Zase mě bereš na ty nejlepší místa, koukám. Je to tak, no, kamera, bohužel. Nejdřív v Chánov a pak tohleto, jo. V Chánově se ti nelíbilo? Krásně. No vidíš, tak pojďme do Severky na jídlo. Co máme dneska? Do 14.00 máme jídlo, pivko, granát. Limo švestka, ježiš, já si dám limonádu švestkou, kamaráde, dneska. Tak, tady máme nějaké menu. Když se podíváš, tak dneska je středa, vidíte, že jsou všechny jídla za 130. Aha, kromě těch minutek, ty jsou za 140. To jsou asi nějak nejlevnější minutky, člověče, co jsme zatím točili. Smažený hermelín, já myslím, že tam mají i řízek. Jo, mají vepřový řízek s bramborovým salátem. Tady máme krásný foie, že jo, nádherný. Tady se to ukazuje už v minulém videu, že jsou tady vlastně podpisy herců, že jo, který tady vlastně hráli. Když je tohle nekuřácká jídelna, je tamto kuřácká jídelna. Samozřejmě. Já chci ten řízeček s bramborovým salátem. A ty? Co vybereš? Dobrý den. My bychom si vzali řízek s bramborovým salátem, máte ještě? To je brambory a zelený salát. Jo, to není bramborový salát. Tak vepřový si dám s tím bramborama a zeleným salátem. A jako to druhý bychom dali ten sekanou svíčkovou. To je co? To je normálně jako mletý hovězí nebo? To je prostě sekaná. To je klasická sekaná teda. A normální svíčkou máte taky, jsem koukal. S vepřovým masem, ale. S vepřovým. Tak dáme tu normální svíčkou s vepřovým, jo. Hele, takže my jsme si objednali jídlo, jak jste viděli, máme tady tu svíčku, natoč to, ty, to jsou porce jako kráva, ale když jsme tady byli s tím Honzikem, dostali jsme vlastně úplně stejnou porci, jo, takhle obrovskou. Byli jsme z toho docela překvapení. Knedlík nevím, jestli kupujou, člověče vypadá dokonce snad i, že ho tady dělají, je to možný, kuchyně je to obrovská. Tady je ta odporná česnečka, která teda vypadá jako příšerně, to je hrozná. Jako. To je jako tak, si představuju česnečku v nemocnici. Jeden, dva. Dva brambory, ok, dobře. A tady máme řízek s bramborem, který vypadá, že je i omaštěný a jsou to dva řízky, měl by to být vepřový řízky. No, docela pěkná porce, jako za 140 kaček, ty vole. K tomu zelený salát a tady krásná ozdobička. To je nejhezčí na tom, že jo, vlastně. Ne, to jídlo vypadá hezky, jako vesměs někde, kde jsme točili na těch vesnicích, se takové jídlo dáš i 200. Tak jako uvidíme, jaká bude chuť, že jo, to je důležitý. Polívka, to bych začal a to už od pohledu vypadá velmi, velmi zlé, jako. Nevadí ti, když s ním ten jeden brambor a jeden ti tam nechám? Klidně se zvoba. Klidně se zvoba. Počkej, já to chutnám. Moc to nevoní jako česnečka teda, je to spíš takový jako... Ježiš.
Polívka, myslím, že 25 nebo 30 korun, vám ještě dám teď cenu. A je příšerný, jo. Takhle si představuju prostě nemocniční dietu, jako když jako mají pacienti chuť na česnečku, ale vesměs vlastně i nemůžou, že jo, že mají třeba vysoký tlak. tak dostanou tohle, vole. Česnek tam není vůbec, jako jo, to je prostě katastrof, ty vole, jako. To ti klidně nechám, kameramane, protože to jako úplně za mě jako není úplně jedna z nejlepších. Děkuju. Mhm. Tak kamera, sleduj tu svíčkovou, jako je vidět, že ta svíčková je ze základu, jo. Z nějak, ne, buď, hele, buď to kupujou, už jsem to viděl, protože jak je to takhle jemně nasekaný, tak mě to hodně jakoby připomíná takový ten základ, který koupíš v makru. Je to velká pixla a je to už vlastně takhle hotový, jenom to smícháš s vodou a máš vlastně svíčkovou, jo. Hodně se to používá. A je to brutálně sladký. Nechutná to nějak jako prapodivně nebo něco? Má pohodu docela. Pojď na maso. Jak máme měkký masíčko, že jo? No ale tak podívej, to je krásný, člověče. Lepší krkovička v kryrech, ty vole. Jo, maso hezký, měkký, vepřový, krásně uvařený. Proč ne? Maso naprosto měkoučky. A je to i velká porce, člověče. Za 130 kaček. Mm. Kamera, oni mají kaši. No tak to jsme jasný, to musí dát ještě jedno jídlo, ty vole. Mám taky pocit, člověče, že jsme tady byli minule, že nám právě říkala ta paní, co tam vlastně vydávala, což byla moje kamarádka z dětství, tak právě říkala, že ten knedlík tady dělají, jakoby. Je hezký, jemnej, narychanej. A je ta svíčková. Jak bych ti popsal tu chuť? Ta omáčka asi nechutná jako svíčková omáčka. Ne? To chutná, jako když vemeš prostě přesní dávku z cerelu, z mrkve a z petržele, rozmixuješ to úplně na kaši a vlastně to pak jako děláš jako omáčku. Hodně zvláštní. Kamera, ochutnej to, řekni mi na to svůj názor. Ale já samotnou omáčku chutat nebudu. Jo. Veme si to rovnou s masem? No, jak si to jem rovnou s masem? Ukaž si to maso, to bylo hezky růžový, jak zarozkrojil. A teď už to nebude asi vidět. No. Co tomu říkáš? Maso dobrý. A fakt to není svíčková asi, ty vole. Nechutná to jako svíčková, viď? Jak, co ti to připomíná? Nějaký protlak zeleninový, zelkový, viď? Jo. Když vezmeme, jak je udělané maso, hezky do měka, kolik, jaká to je porce, to maso není cítit žádnou starobou nebo něčím takovým, ten knedlík sice asi není tady dělaný, ale není špatný, není to takový ten drolivák, je to docela nadejchaný knedlík, viď? Tak jako když to jemu za 130 kaček, tak si myslím, že to na zahnání hladu postačí. Když si člověk pochutná, jako je to dobře udělaný. Ty si pochutnáš, jo, no to. Ježiš, tak pojď si pochutnej na polívce schválně. Co je, nic. Žádná chuť, to je voda. Jo, je to voda, no. Je to brutální voda, ty vole, jako kámo. Pojď na ten řízek, no, jsou to takovýhle dva malinký chcípáčci. Co mě teda vadí tady, že samozřejmě brambory nejsou solený, to vidím, jo. A není tady tatarka, ano, to jsme si neřekli, ty vole, tatarku si může říct. Ježiš, ty brambory jsou hrozný. Ty vole, to jsou snad nějaký krmný, ne, ty vole. Brambory jsou odporný, ty vole, ti řeknu na rovinu, ale jestli nebudou posolený, tak já ani nebudu jíst. Kameraman ochutnal brambory, říkal, že jsou bez chutě. Já jsem si musel pro solničku skočit na to, na výdej. Jsou furt hnusný, ty vole. Řízeček je pěkně rozklepaný, ale trošičku takový vysušený, no. Není šťavnatý, no. Ty vole, tady už je hodně tvrdý, kámo. Jsem měl asi ten měkký kousek, ty vole. Tady už je tvrdý jak poleno, ty vole. Na řízku se to asi moc kazit nedá. Tady k tomu jídlu bych asi řekl to, že řízek ujde, ten je tak, když to budu známko jako ve škole, tak taková horší trojka, trojka minus. Ale brambory jsou na propadnutí, ty vole. Jako. Jsou na dvojku schování, vole. Neli na trojku, jako. Salát příšerný, polívka příšerná. A my si dáme bramborou kaši. Počkej, to je tady stek brambor? Jo. Tak budu brečet. My máme rádi totiž oba dva strašně bramborovou kaši a když je možnost, tak si ji dáme. Proč? Proč fotře? Proč si neuděláš doma? Protože u nás doma žeru jenom já. Já jsem začal hodnotit jídla na YouTube jenom kvůli tomu, abych si mohl dát to, co jsem si doma nemohl dát. Hele, máme tady tu bramborovou kaši a pštorsí vajco. Kamera natoč nám to krásně. Bramborová kaše je jasně z brambor, to je jasný. Je to na ní vidět, doufám, že to nejste brambor, který jsme před chvilkou jedli. A tady máme pštrosí vajíčko. Dostali jsme takhle k tomu tu okurku krásně, no tak to je nádherný, pojď se na to, člověče. Je na ní trošku máslíčka takhle nahoře, takže docela pohoda. Kaše na pohodu, ty vole. Je na slanější, no. Tam má mlíko, máslo.
Jemná, podívej se. Víš, to není žádná tuhá jako šlichta, jako, že to je hezká jemná kašička. Dobrá kaše? To jako kaše dobrá, člověče. Tam je chutná. Ale pštrosák měkej, krásně, člověče. Když jsem byl malej, tak jsem tohleto jídlo nesnášel, člověče. A když jsem vyrost, tak ho miluju. Ty máš pravdu, že tady snad jede ten soundtrack z toho mostu, ne, ty vado? A nebo to je prostě, vole, jenom mostecký styl, ty vole. To je mostecký styl, ty vole. Je to takový čerstvý. No, to mletě udělaný hezky. Lepčový. Dobrý. Ale to je, no, máš soundtrack z mostu. Celou dobu. Za mě je ale tohleto jídlo dneska pro mě nejchutnější. No je to jenom z toho důvodu, že miluju bramborovou kaši. Právě, že ji mám rád, tak jsem na ní docela pes. Je náš tady kameraman, ještě vidím, co nám na ní řekne on. Ale je to udělaný tak vlastně jakoby nejlíp, jakoby, jo. To pštrosí vejce udělaný tak, jak by mělo být. Kaše udělaná tak, jak by měla být. Okurka je odporná, ale to si nedělaj. Za mě vlastně jako tohleto jídlo je to, co vlastně splňuje všechny ty parametry, které by to mělo mít. Jo. Akorát ta kaše, jak říkám, je trošičku jako slanější, no. Mala by mi míň. Není zlá, viď? Dobrá. Co podíváš, to bude ten závěst? Asi to je nějaký hmyz velký. Tohle by si snědl. Jsi sežral celou svíčkou. Tak mi dej řízek. Nedám. Proč? Ten je taky tvůj? No, jestli. Tak já si dám ještě pštrosí vejce kousek a už ti to nechám. Ne. No jo, já jsem v dietě, vole. A to bych sem klidně přijal. Viď? A až to dýme, tak si tady ještě můžeme něco říct. My jsme si na zakončení nemohli vybrat lepší místo, samozřejmě, než je hrad Hněvín, z kterého je nádherný výhled na celý most. Ten výhled je úžasný. Tady za mnou vidíte nový most, kde předtím vlastně nebylo vůbec nic. Ten starý most byl na druhé straně Hněvínu, kde vlastně se začala těžba hnědého uhlí a celý most se zboural a postavil se novej, tenhle ten za mnou. Tam, kde dneska je Mostecký jezero, tak tam právě bývaly ty doly a tam byl ten starý most. Tady se natáčela jedna scéna ze seriálu Most, jak tady sedí Franta s Dášou, když to kamera natočí, bude tak hodnej. Přesně tady na té lavičce seděli, kdy k ním přišel Eda, tamhle ze zádu po té cestě a dal Frantovi pěstí do břicha. V Severce nečekáš nic, co by tě mohlo překvapit, a jak jsem říkal, je na druhou stranu, ale poměrně dobře udělaný jídlo, jako za ty prachy, za který to je, jak je to poměrně dobře udělaný. Žádný tvrdý masa, žádný starý masa a tak dále, co už jsme jako nedávno zkoušeli v jiné restauraci nebo spíš taky hospodě, takže za mě pohoda, asi nějaký jídla budou super, nějaký jídla budou horší, třeba zrovna, jak jsme říkali, tak kaše s tím pštrosím vejcem bylo normální jídlo, jako jo, který by si dal v běžné restauraci. Napište mi váš názor do komentáře, jak se vám líbila Severka, retest Severky a jak se vám líbilo dneska celkový video. No a za mě už je to úplně všechno, protože ultra velký vedro. Když říkám ultra, tak to znamená, že jako hodně, hodně ultra velký. Ultra moc, jakože velký vedro. Můj kameraman to miluje, ten se v tom úplně hoví. Já už se vidím prostě ve vodě. Já chci si skočit šipku do vody. Takhle, a krásně se schladit. Komu se video líbilo? Ať dá like a kdo by chtěl vidět další videa, ať dá odběr. Zdraví vás starý fotr a Eržíka. Eržíko, pojď. Nemůžeš být v Mostě nikdo jiný než Eržíka, ty vole. Tamhle vzáru vidíte ještě kostel, vlastně, který taky působí v seriálu Most, kdy ho teda chtěli otočit a znovu vysvětit. Ten kostel se opravdu stěhoval ze starého mostu po kolejnicích. Ještě jsem se to učil na základní škole, byl to velký čin komunistů, hodně se s tím chlubili, že byli snad jediný v Evropě. Oni byli vždycky ve všem jediný v Evropě, ale akorát, že vůbec. A jinak ten pohled odsaď je prostě nádherný, no. To je prostě úžasný, jako. Krásná vyhlídka na město, moc hezký. Takový Hollywood trošku, tyhle. Víš, jak vidíš na to LA tam ze zádu. Jako Hollywood, říkám. Kdyby slyšeli lidi z Hollywoodu, tak začnou brečet a podřezávat si žíly. Tak jako Vegas. Tak znáš ten vtip, ne? Kdyby filcky svítily, tak by most vypadal jako Vegas.